Tak, dobrý večer. Vzhledem k tomu, že mám čas po 2,5 hodinách toho posledního, tak vám slibuju, že samozřejmě nebudu dlouhej. Já trošku teď odejdu od těch klikacích věcí a jiných a zkusím se na to podívat tak, jak to téma bylo uchopeno, a to měla být komunikace obcí a občanů. Myslím si, že proto je důležitá jedna věc, a to je to říct si, kdo je kdo, co může a co nemůže. Takže obec je totiž právnická osoba založena na základě zákona a může plnit úkoly vymezené pouze ve veřejné správě. Její zvláštností je, že její práva jsou omezená. Lapidárně řečeno, ten princip je tak, že mohu jenom to, co je zákonem povoleno. Občan nebo občanská společnost, což je skupení občanů, jsou vytvořeny dobrovolně s cílem ochraňovat nebo rozšiřovat své zájmy, hodnoty nebo identity a jsou tedy soukromoprávní subjekty. Mohou vše, co zákonem není zakázáno. Z těchto dvou přístupů cítíte, že ne ve všem ani komunikaci si nemůžou rozumět. Protože jediní můžou požadovat vše, a druzí můžou poskytnout pouze to, co jim zákon povoluje. Takže můžeme komunikovat? Já myslím, že určitě. Protože máme na to chuť, máme k tomu prostředky, žijeme spolu nebo vedle sebe v reálném individuálním světě. Otázka je, jestli si můžeme rozumět. No, já myslím taky, že ano. Za předpokladu vědomí a respektu k odlišným cílům, podmínkám a možnostem. Proč o tom mluvím? Je rozdíl to mezi tím, když něco chci, a mezi tím, když něco mám dát. To známe. A když mám dávat, a ne za to zodpovědnost, volně a trestně právním, tak věřte, že zvažujete ještě víc, jak když na to nemáte jenom zdroje. Teď se dostanu k tomu základnímu. My jsme se odhodlali, my v podstatě používáme. Asi tři základní komunikační kanály. Nebudu teď hodnotit jejich úroveň, můžeme o tom diskutovat samozřejmě. Jsou to www stránky, vlastní noviny a chtěli bychom komunikovat pomocí Facebooku. To, co používáme, samozřejmě můžeme používat pouze v případě, že nám to dovolen. V tomto případě ne zákonem, ale těmi, kdo rozhodují ve městě, orgány města. V rámci komunikace my jsme rádi do budoucna. Změnili schéma setkávání s občanem, třeba i iniciativy. Chtěli bychom určitě zavést pravidelná projednávání, tady to bylo nazýváno různě, avíza, oznamování, akcí. Myslím si ale, že důležitý je říct, že ten první, kdo by měl o tom vědět, by měli být ti, kteří o tom rozhodují, kteří za to nesou odpovědnost. Já si nemůžu dovolovat zveřejňovat věci, které jsou v rozpracování, a tady na to někdo narazil. Trošku to vyplývalo jisté skeče o těch smlouvách. Jestli ta smlouva byla v přípravě, tak to není informace, kterou já můžu poskytnout podle zákona 106. Protože ona se může měnit. A určitě si dokážete představit tu situaci, kdyby byla poskytnuta taková smlouva, ve finále by byla podepsána upravená, co by asi tak vzniklo. Proč, kdo z toho, co má, proč to udělal a tak dále. To znamená, že ta informace už musí být hotová a neměna. Chtěli bychom zachovat podporu akcí, které děláme. Zrovna zítra budeme mít den otevřených dveří, už druhý, před 2 lety. Se na nás přišlo podívat, máte si 400 lidí z města na úředníky. Buď jsme pro ně tak zajímaví, anebo jim tolik nevadíme. Nevím, uvidíme, jak to bude teď, možná to se okoukali, tak třeba nepřijde. S další akcí, kterou děláme a poměrně úspěšně, tak je akce za sníkem do lesa, to děláme pro 4. třídy základních škol, zhruba každý rok asi pro 120 dětí. Komunikace s médií, samostatný obrovský téma,
tiskový konference, léta běží, nejsou žádnou novinkou. Otázka je, jaká by měla být jejich struktura a organizace. Samozřejmě k tomu patří věci, jako jsou tiskové zprávy, které by měly být samozřejmě v podobě elektronické, v podobě tiskové, nejenom ústní. K tomu, aby jsme tohle vůbec mohli nějakým způsobem začít realizovat, tak to je vždycky to nejjednodušší, je potřeba to mít, jak říká pan starosta Šmarda, lidi. Ono se to samo nikdy neudělá. A když na to máte lidi, tak ta paní sekretářka, že jo, ty chyby tam, šup, je to. Takže my jsme si na to pořídili mediálního koordinátora. Samozřejmě tohle vůbec nejsou všechny věci, které děláme. Já si myslím, že vy, co žijete ve Žďáře, tak samozřejmě to víte. Já vás tady nebudu instruovat o veřejné, že jste úřední fyzické, elektronické, možnosti odběru, novinek si úřední desky, městském rozhlase, který někoho irituje a jiný po něm volá, že mu nejde. Když nejde, zrovna před jejich oknama. Ten, co přišel po noční hlášení, tak je naštvaný. A ten, kdo je v důchodě a čeká na ty informace, tak se zlobí, když náhodou ten ampion nehučí. A je to mnoho ještě dalších věcí. Já si myslím, že do komunikace s občany patří to, že máme už vzorek více než 3600 respondentů vyspovídaných, těch, co vycházejí z úřadu po tom chirurgickém úředním zákroku. A světe div se, oni jsou spokojení. Oni jsou spokojení s tím, jaký je orientační systém v budově, na to jsme se jich ptali. Řekli nám, odkud dojíždí a jak jsou spokojení s tím, jestli mají kde zaparkovat třeba. Ptali jsme se jich, jak dlouho čekali, protože ne všude to máme měřeno prostřednictvím nějakého systému. Na některých agendách ano. A ptali jsme se jich hlavně na to, jaký pocit měli z toho jednání. Já šokující, že ta průměrná známka je 1,08. My, co si ještě pamatujeme ze školy, jak jsme na tom byli, tak tomu nechceme ani věřit. Takže to je taky, myslím si, prostředek, kterým komunikujeme s těmi lidmi a ptáme se těch, co k nám chodí a co konzumují naše služby. Tak, já to nebudu prodlužovat, protože doba pokročila. Pokud samozřejmě kdokoliv máte na mě jakékoliv dotazy, pokud na ně budu umět odpovědět a moci odpovědět, tak na ně rád odpovědět.